A všichni, já vás zdravím u nového videa. Dnešní video teda bude návod na takovéhle gumičky do vlasu a nebo náramky, jak chcete. Budete teda potřebovat jednu gumičku, já mám 2 metry dlouhou, koupila jsem ji teda v galanterii, to koupíte v podstatě v každé, stála mě teda 14 korun a já mám takhle neonově růžovo-oranžovou, ale je to úplně čistě na vás, jakou chcete, já jsem měla minule černou aj. Pak budete potřebovat nůžky klasický, pak budete potřebovat teda sirky nebo zapalovač, to je úplně jedno, a obyčejnou svíčku, jakoukoliv. Takže jdeme na to, začneme tím, že si vlastně vezmeme tu gumičku, já už teda jen mám 2 metry, ale už tam mám něco přes metr, protože jsem to už dělala, jsem pár z gumiček z toho dělala. Takže teda takhle si to obmotám kolem té ruky, musí tam být teda malinko ještě víc místa vlastně na to, na uzlík, abyste teda to měli na uzlík, no. A jak to vidíte, tak já jsem to pak teda dělala, měla jsem to trošku menší, že mi to na té ruce tlačilo, ale to vůbec nevadí, je to prostě přece jenom gumička do vlasu a ne úplně náramek, ale mně se to teda líbí i jako náramek. No. Když mám hotový uzlík, tak to teďka takhle natahu, abych to měla ještě přece jenom čím dál tím větší a musím říct, že to fakt jako vydrží, že to je fakt úplně super, tímhle si teda utáhnu i vlastně ten uzlík. A pak teda, jak už tady můžete vidět, tak takhle už je hotová ta gumička, jenom to teda ustřihnete a teďka uvidíte teda jednu vychytávku, že si vezmete ty sirky nebo zapalovač, zapálíte si tu svíčku teda. A když je to teda zapálí, tak začnu takhle, vezmu si tu gumičku a začnu takhle, vlastně já to říkám zatavovat, ale prostě ohořívat. Jen si dávejte pozor, aby vám to teda vlastně nechytlo. Když vám to chytne, tak to při nejhorším teda rychle schoukněte. Mně se to teda taky stalo. Ale takhle to vlastně, vy to tímhle takhle, jakoby, jestli to vidíte, tak to tam takhle jakoby do sebe zapadá. Nebo chápete, protože když to neuděláte, tak se vám to začne vlastně jakoby tak chmířit, nebo fakt nevím, jak to mám říct, ale takhle to teda vypadá. Pak si teda vemte vlastně takhle těma prstama to ještě uhlaďte, ať se vám to neudělá. A když to teda nemáte zatavený, tak se vám to takhle začne jakoby chmířit, jestli to tam jde vidět. Já fakt nevím, jak to mám vysvětlit. A takhle je to teda hotový a mně to přijde úplně jako super nápad. Takhle to teda už tady zkouším ve vlasech. A omlouvám se za to pozadí, ale já jsem to točila zrovna. No a to už by bylo teda celé video, já jsem s těma gumičkama strašně spokojená, jestli to vyzkoušíte, tak mi určitě dejte vědět, jak se vám to podařilo a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!